Vážení a milí posluchači, pěknou a příjemnou středu vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Než se dostaneme k dnešnímu zpravodajskému pořadu Geopolitan, kde mám pro vás připraveny aktuální a dnes mohu říci velice peprné zprávy, tak mi dovolte jen pár vět k aktuálnímu dění. Já začnu poděkováním všem posluchačům, kteří píší do rádia, kteří píší mně a kteří přejí Vladimírovi brzké uzdravení. Vladimír bohužel nadále zůstává v nemocnici, nadále zůstává ve vážném stavu. Tak doufáme samozřejmě, že se ten stav bude zlepšovat. Nicméně říkám to i proto, že Soňa Zikmundová sepsala otevřený dopis, který zveřejnili i parlamentní listy a který jsem i já sdílel samozřejmě se svým komentářem, protože je bezesporu nepochybné, že Vladimírův zdravotní stav byl ovlivněn i tím rozsudkem, tedy v té kauze vysílání o Katyni. Soňa Zikmundová s Martinem Dukátem o tom určitě budou hovořit v některým ze svých pořadů. Další věc, kterou chci zmínit, tak byla ta ohavnost na olympijských hrách při tom zahajovacím ceremoniálu v Paříži. Ono to mělo samozřejmě velice negativní dopad společenský. Společnost to vnímala z velké části, a já si dovolím říct, konečně už, velice za hranou a velice přes čáru, což je pozitivum, protože společnost, alespoň většina, tak se nezajímá o takováto témata. Lidé z většinové společnosti se nezajímají o nějaké kulturní války. Oni se o ně začnou zajímat vždycky, když je pozdě. Vždycky, když to dolehne na každého jednotlivce. A co se týče té transparády při tom zahajovacím ceremoniálu, tak spousta lidí zpozornila. A zpozornila zcela právem a zcela dobře. Protože úkazy jako sexuální hrátky s dětmi, obnažená mužská přirození, useknutá hlava Marie Antoinety, kůň nesoucí smrt a další rozhodně ke slavnostnímu ceremoniálu nepatří. Nepatří ke slavnostnímu ceremoniálu ani urážet nebo se povyšovat nad jiné skupiny obyvatel. A je úplně jedno, jestli jsou to náboženské nebo jakékoliv jiné. To, co se stalo, tak nám ukazuje jednu věc. Ta duhová propaganda všudy přítomná, otravující a otrávená, tak tato propaganda není žádným
projevem zblížení a není ani žádným projevem tolerance. Tato propaganda má za cíl dvě věci. Za prvé, vydělat obrovské peníze, do čehož jsou samozřejmě zapojeny farmaloby, kliniky a podobně. No a za druhé, převychovat společnost. Víte, když se vždycky vtipkovalo v minulosti o tom, že nám ti homosexuálové a pedofilové jednou budou vládnout, tak ono už to vtipem není. Ono už je to realitou. Akorát ne každý to vidí a ne každý si to uvědomuje. Dokud mu třeba neodoperují dítě bez jeho vědomí, nebo ho nevykastrují, nebo mu nepřijde sociálka, nezaklepe na dveře a nesebere jim ho. To je potom breku a křiku. Ale dokud se toto nestane, tak je to lidem jedno. Česká republika je ateistickou zemí. Převážně. Moc věřících lidí zde není. A přesto se nám zde právě v případě tohoto ceremoniálu ukázalo, že i to křesťanské náboženství má určitou sílu a má i určitý obrovský význam. Ono totiž žádným politikům nedemokratických režimů se nikdy nelíbilo, když měli na svém území, řekněme, římskokatolickou církev nebo věřící křesťany. Proč? Protože ta víra je spojuje. A při těch olympijských hrách, respektive při tom ceremoniálu, se stala jedna věc, kterou samozřejmě tuzemská ani zahraniční média neukázala. Statisíce, možná miliony lidí se v Paříži sešly, aby projevili svou příslušnost právě ke křesťanským základům. V kulturních válkách nelze bojovat jen politicky. Vždycky je tam potřeba něco navíc. A pokud budeme opovrhovat skutečností a faktem, že i když jsme nevěřící, tak naše společnost, velká část naší výchovy a naše kultura prostě na těch křesťanských základech stojí. Pokud toto budeme ignorovat, tak prohrajem. A zase nám tady bude vládnout ideologie. Takže my se k tomuhle tomu tématu dostaneme v rámci první zprávy, a to v souvislosti právě s médií v Německu. Ale ono, to, co zazní v té první zprávě, tak neplatí pouze pro Německo. Ono to úplně na 100% platí i pro Českou republiku. Ta zvrácenost, protože to se jinak nazvat nedá, obscénost a zvrácenost, která tam proběhla, je novým normálem.
Dospělýmu člověku se z toho leckdy může zvednout žaludek. Ale takovému dospělému člověku nevadí, že je to předkládáno jako ta nová, jediná správná normalita dětem již od mateřských škol. A proto je potřeba využít šance, kdy se konečně velká část většinové společnosti postavila transideologii na odpor, k tomuto odporu se připojit a nenechat to jen tak být. Jako poslední k tomu chci dodat, že tento vývoj nebo průběh tohoto ceremoniálu se dal samozřejmě předpokládat. A dal se předpokládat proto, protože mainstreamová média dělala velkou reklamu panu návrháři Černýmu, který ty své kostýmy, nebo jak to nazvat, nazval kostýmy nebinárními. Mně osobně bylo jasné, kam to směřuje. Takže my nyní přejdeme k našemu zpravodajskému pořadu a já jen chci apelovat na všechny posluchače a všechny lidi. Není to tak těžké, když už všichni jsme na těch sociálních sítích, pokud se nám něco takového nelíbí, tak se proti tomu alespoň jedním komentářem postavit na odpor. A máme tady přehled dnešních zpráv. Krátkou zprávu: německá mainstreamová média ignorují kritiku olympijských oslav. V Německu potom zůstaneme, protože to nám ukazuje vývoj, kterým jdeme díky Fialově vládě i my. 1,5 milionu lidí v Německu jsou Syřané a Afgánci. V Německu žije 8 800 osob s migračním pozadím, které by nebo mají povinnost zemi opustit. Německá média dále vyvolávají strach z nové varianty koronaviru. Švýcarští experti potom říkají, že Německo bylo mistrem přísných opatření, pokud jde o koronavirovou pandemii. Bohužel Babišova vláda tato opatření pouze kopírovala. Od 1. července mají poslanci Bundestagu na výplatní pásce celkem 11 227 eur. No a Sdružení německých daňových poplatníků požaduje snížení byrokracie v Evropské komisi. A jako poslední zpráva z Německa si povíme něco o jejich energetickém přechodu až do hořkého konce. Podíváme se dále do Anglie, protože tu šokoval krvavý čin. Jsou zde nepokoje po vraždách dětí Rwandanem. Zabruslíme i do Francie, protože tam probíhá obrovská cenzura. Televizní kanál C8 Sivic bude v roce 2025 vypnut. Zajímavé dění je ve Venezuele, protože opozice ve Venezuele Madurovo volební vítězství neuznává a země stojí na prahu občanské války. Venezuela hoří, například na síti X lze vidět videa, kde jsou miliony lidí v ulicích a kde tam skutečně probíhají pouliční boje, dalo by se říct až války s tamní policií. Podíváme se taktéž do Maďarska. Viktor Orbán popisuje, že tradiční mocenské centrum evropské politiky, francouzsko-německá osa, ztratilo svoji dominanci. Polská levicová vláda si potom stěžuje
na Viktora Orbána. No a pokud nám zbyde čas, tak se podíváme i na Rusko, protože v zeleném sále Velkého kremelského paláce v Kremlu se setkali Vladimír Putin a nově zvolený indonéský prezident Prabowo Subianto. Válečné lodě z Číny a Indie se zúčastnili v Rusku námořní přehlídky. A na závěr máme zprávu z Íránu, protože v Teheránu byl zabit politický šéf Hamásu Ismail Hanije. Tak, jdeme na první zprávu. První zpráva je z Německa. Německá mainstreamová média ignorují kritiku olympijských oslav. Jak celý svět s hrůzou mluví o rouhání a satanismu a ponižování křesťanství na olympijských hrách v Paříži. To vše ale německá mainstreamová média zametají pod koberec, stejně jako ta v České republice. Od USA po Austrálii, od islámského světa po Afriku, po Čínu, zazněla kritika zahajovacího ceremoniálu probuzeného duhou, který byl poset satanskými symboly a rouháním. Bylo zvráceno svaté přijímání Ježíše Krista s jeho učedníky. Hrálo se se sexualitou. Ukazovaly se symboly bála a zlatého telete. Inscenovali se jestci apokalypsy a smrti. Nejen křesťané, ale pozor, i muslimové, v jejich švíře je Ježíš prorokem, cítili, že jsou zraněni. Francouzští biskupové protestovali. Pořadatelé se museli veřejně omluvit. Italský ministr zahraničí vyjádřil své zděšení francouzsky. No a italský novinář dokonce požádal Ruskou federaci o azyl s tím, že k takovému, cituji, hnusu již nechce patřit. Brazilský surfař Chao Chianta byl donucen odstranit ze svého surfu obraz, který zobrazuje symbol Rio de Janeiro, totiž sochu Ježíše Krista, protože mu bylo řečeno, že Ježíš je náboženský symbol a ty, že na olympiádu nepatří. Zdá se, že sledujeme útok na křesťanství v přímém přenose. Jeden a půl milionu lidí v Německu jsou Syřané a Afgánci. V Německu žije přes 972 tisíc Syřanů, z nichž přes 511 tisíc pobírá sociální dávky. Počet Afgánců žijících v Německu je přes 419 tisíc. Z toho 197 tisíc je závislých na Bürgergeld, tedy sociálních dávkách, jak uvádí Junge Freiheit. V Německu nyní žije 1,5 milionu Syřanů a Afgánců, velké množství z nich, tedy každý, kdo přišel do Německa do roku 2019, může letos získat německé občanství podle nového, aktuálně platného a současnou vládou přijatého zákona o občanství. Tento zákon stanovuje, že o německé občanství lze žádat po 5 letech. Trestná činnost, kterou pak tito Syřané a Afgánci páchají, jsou pak ve statistikách uvedeny jako zločiny spáchané německými občany. I takto se manipuluje s veřejným míněním a faktickými statistikami. Pokud je člověk Syřan, neumí německý jazyk, natož německé reálie, což oboje nyní skutečně umět nemusí, nepracuje a žije ze sociálních dávek a páchá trestnou činnost, tak vše, co neřízená migrace do Německa přinesla, včetně stále rostoucího počtu útoků nožem, je započítáváno a posuzováno jako trestná činnost Němců. O faktickém původu tohoto člověka se hovořit dokonce nesmí, aby migrant nebyl poškozen. Vyvstává nám však zde otázka.
mohou být na svůj původ skutečně hrdí? A jak dopadne systém sociálních dávek, pokud je takto zasažen ilegální migrací? No a v Německu žije 8800 osob s migračním pozadím, které by měly zemi opustit. Podle měsíční situační zprávy o žadatelích o azyl a ochranu je v současné době povinno opustit zemi přes 8800 osob. Z toho 6400 jsou držiteli tolerančního statusu, to je takzvaný ten status strpení, a 2443 z nich je povinno opustit zemi bez statusu tolerance. V červnu 2024 bylo deportováno 114 lidí, o 15% méně než ve stejném období loňského roku, kdy bylo ukončeno 134 návratů. Například v Hamburku žije v současnosti 1571 migrantů, kteří jsou povinni Německo opustit, protože nemají pas. Předseda parlamentní skupiny AfD a mluvčí pro domácí politiku Dirk Nockemann mimo jiné řekl, cituji, migranti, kteří jsou povinni opustit zemi a kteří nemají pas a odmítají spolupracovat na získání náhradního pasu, ukazují na podvodná jednání. Zdá se velmi zvláštní, že téměř každý v uvozovkách uprchlík si sebou přináší svůj mobilní telefon, ale tvrdí, že ztratil svůj průkaz totožnosti. Musí být zvýšen tlak na ty, kteří musí opustit zemi bez pasu. Kdo nebude mít žádné doklady a odmítne jakoukoliv pomoc při pořizování náhradních dokladů, bude muset přijít o sociální dávky. Nyní k tématu, o kterém se u nás ještě nehovoří, ale v Německu již poslední týdny probíhá mediální živá diskuze a naznačuje opět velký problém. A tím je příchod další pandemie. Německá média totiž vyvolávají strach z nové varianty koronaviru. Podle zpráv mainstreamových médií v Německu, konkrétně pro ProSieben, Newstime či Tagesschau, se prý začíná šířit nová koronavirová varianta KP.2. Počet nakažených by měl masivně vzrůst letos v létě a je tedy až s podivem, že nebyla vydána žádná konkrétní varování. Možná i proto, že studie z USA, konkrétně ze Stanfordské univerzity a Harvardské univerzity ukázaly, že dříve aplikovaná vládní omezení, tedy lockdowny a nošení roušek, nelze prokázat jako přesvědčivě účinné. Já k tomu jen dodám, že jsem zaregistroval mnoho zpráv a že to strašení koronavirem opět nabývá na intenzitě, protože hlavním jmenovatelem těch zpráv jsou informace o tom, jak opět stoupají v uvozovkách počty nakažených. Neberme to na lehkou váhu. Švýcarští experti říkají, že Německo bylo mistrem přísných opatření, pokud jde o koronavirovou pandemii. Ve srovnání se Švýcarskem a Dánskem kladlo Německo ve své koronavirové politice menší důraz na transparentnost a otevřenost. Německo navíc přijalo tvrdší opatření. Soubory Robert Koch institutu, podle kterých se řídilo i Ministerstvo zdravotnictví v České republice, navíc odhalují, jak netransparentní byla v Německu politika nazývaná jako koronapolitika. Švýcaři se tehdy s hrůzou dívali na tvrdost a přísnost v Německu týkajících se koronavirových opatření. Marcel Salaté z ETH Lausanne byl členem švýcarské pracovní skupiny ohledně koronaviru. Podle Tagesanzeiger je toho názoru, že Švýcarsko se vydalo lepší cestou, protože se od začátku soustředilo na větší transparentnost. Uvedl také, že utajování a demokratické krizové řízení spolu nejdou dohromady.
Švýcaři také považují za nepochopitelné, že se v Německu vědomě mluvilo o pandemii neočkovaných, i když už tehdy bylo jasné, že to není fakticky pravda, ale že to politici chtějí. Stejně tak revize z roku 2022. Zatímco Švýcarsko a Dánsko zrušili téměř všechna koronavirová opatření, v Německu a České republice byl návrh Robert Koch institutu na snížení rizika z velmi vysokého na vysoké ministry zdravotnictví, které tehdy v Německu vedl Jens Spahn, zamítnut. Takže z toho nám vyplývá, protože v Německu teďkon opravdu se spustil další obrovský skandál, a to se zveřejněnými dokumenty Robert Koch institutu, podle kterých, já to zdůrazňuji, se tehdy na 100% řídila i Babišova vláda, které jsou nezačerněné a ze kterých lze jasně vyčíst, že veškerá opatření a celá pandemie byla nikoliv zdravotní, ale politickou záležitostí. No a protože progresivistická vláda v Německu a její poslanci mají málo peněz, tak si přidali od 1. července, mají poslanci Bundestagu na výplatních páskách celkem s platem 11 227 euro, vynásobte si to 25. 1. červenec byl opět konečným termínem pro úpravu náhrad výdajů pro členy německého Bundestagu. V populaci se obecně pro tyto příspěvky ustálil pojem diety, ať už z jakéhokoliv důvodu. Poslanci však dietu rozhodně nedrží. Těchto diet každým rokem přibývá. Dříve musel Bundestag o novém navýšení rozhodnout na zvláštním zasedání. A bez ohledu na to, jak byli poslanci rozděleni, když šlo o zvýšení vlastních příjmů, skoro všichni souhlasili. Pouze poslanci AFD hlasovali jednomyslně proti. Od 1. července činí příspěvek na výdaje poslance Bundestagu přesně 11 227 eur 20 centů měsíčně. Tyto platby jsou zdanitelné. Navíc je tu nezdaněný paušál přesně 5051 eur 54 centů měsíčně. Kromě toho poslanec dostává kancelářský příspěvek ve výši 12 000 eur ročně na vybavení kanceláře a má personální rozpočet 25 874 eur měsíčně pro své zaměstnance. Pokud tyto peníze nevyužije v plné výši, jdou zpět do správní pokladny. Takže když si to spočítáme, 11 200 plus 5 000 to máme. 16 200 plus 12 000, no tak dejme tomu tisícovku, to jsme na nějakých 17 tisících eur měsíčně, na který si přijde poslanec německého Bundestagu. Každý člen Bundestagu má navíc k dispozici síťovou kartu první třídy od Deutsche Bahn v hodnotě 7714 eur, kterou může bezplatně využívat státní speciál na cestování po Německu a k dispozici má rovněž přepravní službu Bundestagu v Berlíně. Pro úplnost, průměrná mzda v Německu se aktuálně pohybuje kolem 4300 eur hrubého, průměrná penze kolem 1150 eur hrubého. Jak si ti poslanci a politici pěkně žijí? Nyní se podíváme ve spojitosti s Německem, ale i do i na Evropskou komisi. Unijní moloch Brusel každý rok spoliká miliardy eur. Evropské sdružení daňových poplatníků vzalo znovu zvolení kontroverzní předsedkyně Evropské komise Ursuly von der Leyenové za příležitost požadovat snížení byrokracie, protože ryba smrdí od hlavy a začít se má nahoře. Evropská komise se svou znovu zvolenou předsedkyní Ursulou von der Leyen je byrokratické monstrum a stojí obrovské množství peněz, který platí každý z nás.
v rozporu s Lisabonskou smlouvou, ve které se EU zavázala, že v roce 2014, nejpozději však od roku 2019, bude vládnout pouze z 18 namísto 27 komisaři. Lejnová o tom nechce slyšet ani slovo a navíc požaduje jmenování více komisařů. Michael Jäger, prezident TAE a zároveň viceprezident Sdružení daňových poplatníků ve Spolkové republice Německo, se zasazuje o to, aby reorganizace Evropské komise na podzim byla, cituji, dobrou příležitostí ke snížení počtu komisařů na rozumnou úroveň pro zmenšení velikosti nafouknutého aparátu v čele Evropské komise. Více komisařů by samozřejmě znamenalo více oddělení a více zaměstnanců a tedy i více byrokracie. To stojí daňové poplatníky miliardy, jak řekl prezident daňových poplatníků. Konkrétně Jäger například zpochybnil pozici komisaře pro ochranu klimatu a životní prostředí, komisaře pro prosazování evropského způsobu života, demokracie a demografie nebo komisaře pro rovnost. Jäger uvedl, že kromě šéfa diplomacie EU zde působí také komisař pro mezinárodní partnerství a že to celé působí velice vykonstruovaně. Pravidla jsou zkrátka od toho, aby se dodržovala a Evropská unie by se měla držet toho, o čem si sama v minulosti rozhodla. Nyní k energetickému přechodu, který skončil velice hořce. Současná německá vládní koalice se dohodla na návrhu rozpočtu na rok 2025 s mnoha škrty. Pokračovalo pouze úsilí o energetickou transformaci zvyšující náklady ve jménu záchrany globálního klimatu. V Německu samozřejmě nadále pokračuje deindustrializace a ztráta prosperity. A mimochodem, tady zbystřete, protože v Německu opět začíná docela dost silně stoupat inflace. Mnohá ministerstva si prý vystačí s méně penězi, než plánovala. Dokonce i rozpočet Bundeswehru byl seškrtán navzdory rostoucí, jak říkají vládní politici, hrozbě války. Ale plýtvání penězi na realizaci energetického přechodu pokračuje. Podle kancléře Scholze se bude i nadále ročně utrácet více než 100 miliard eur na podporu a budování nových zelených energetických systémů. Německá vláda vymyslela šibalský plán, jak uplácet obce k tomu, aby schvalovali energetické šílenství. Dostávají žádná celá 2 centu za každou zelenou kilowatthodinu vyrobenou v jejich oblasti. Důvodem, a samozřejmě ideologickým, je, že komunity by se měly podílet na tvorbě hodnot. Odstavení nedotčených jaderných a uhelných elektráren představuje velkou ztrátu národního bohatství. Tím se nejen zničilo velké množství hodnot, ale také se oslabilo napájení elektrickým proudem, které se výrazně prodražuje. Jasným příkladem je tepelná elektrárna Moorburg v Hamburku. S vysokou účinností a využitím odpadního tepla k vytápění rozsáhlých oblastí Hamburku to totiž byla jedna z předních světových elektráren, které optimálně využívaly palivo. Elektrárna Hamburg-Moorburg neboli KW Moorburg byla navržena v roce 2004 její sponzorskou společností Vattenfall a interně schválena v roce 2006. Stavba začala v roce 2007 na místě předchozí plynové elektrárny Moorburg, která byla zbourána v roce 2004. V roce 2015 byla uvedena do provozu, stála 3 miliardy eur. Elektrárna začala dodávat energii do sítě v roce 2015. Koncem roku 2020 společnost Vattenfall zařadila elektrárnu do prvního německého výběrového řízení, které mělo poskytnout prémie za odstavení v souladu s německým schématem postupného vyřazování uhlí.
Nabídka byla přijata a v prosinci 2020 byla elektrárna odpojena od sítě. V lednu 2021 Vattenfall potom oznámil, že postaví 100 megawattů zařízení na vrcholu deaktivované elektrárny Moorburg, které bude poháněno zeleným vodíkem. Objektivně fungující spolková vláda by musela prosazovat bezpečné a nezávislé dodávky energie, zejména s ohledem na současnou světovou situaci. Bezpečná a dostatečná energie je základem ekonomiky a obrany každé země. Jisté je pouze zásobování domácími energetickými zdroji. Od odstavení jaderných elektráren zbylo jen uhlí, ropa a zemní plyn. Energie z vodní energie a biomasy může pokrýt jen malou část poptávky. Pokud by byl ukončen energetický přechod, jehož nesmyslnost se stále více ukazuje, finance státu by byly najednou v rovnováze a cena elektřiny by se snížila na polovinu a hlavně by se stabilizovala. CDU jako největší opoziční strana ale nevolá po ukončení energetického přechodu, ba právě naopak. Pokračování energetického přechodu je stanoveno v jejich stranickém programu. To není náhoda. Její předseda Friedrich Merz byl příjemcem energetické transformace jako předseda společnosti BlackRock Germany pro správu aktiv a pravděpodobně tomu tak bude dodnes. S vládou CDU by pokračovala drahá a nesmyslná energetická transformace, která vytlačuje průmysl a dusí prosperitu. Německo by se mělo snažit alespoň z části využít domácí energetické zdroje. Jak bylo řečeno, zbylo jen uhlí, ropa a zemní plyn. Energie z vodní energie a biomasy nemá šanci pokrýt větší část poptávky. Místo uzavírání hnědouhelných elektráren by se měla naopak rozšířit z této suroviny výroba elektřiny. Totéž platí pro černouhelné elektrárny, které jsou provozovány s dováženým uhlím. Plyn a ropa by se měly z velké části používat pro vytápění a chemický průmysl. Jedině tak Německo zvládne výzvy budoucnosti. Jak chce Německo zásobovat například zbrojní průmysl energií z větrných elektráren, tak to Němcům nikdo nevysvětlil. Nyní se podíváme do Anglie, protože v Anglii probíhají četné a masivní nepokoje. Anglii totiž šokoval krvavý čin. Rwandan v Anglii zavraždil malé děti. Southport má téměř 100 000 obyvatel a nachází se na západním pobřeží Anglie zhruba v polovině cesty mezi Liverpoolem na jihu a Blackpoolem na severu. Minulé pondělí se město stalo dějištěm brutálního zločinu. 17-letý syn rwandských rodičů pobodal 8 malých dětí a 2 dospělé na taneční akci na prázdninovém táboře. 3 děti bohužel zemřeli. Byla to taneční akce na prázdninový kurz. Děti tančily na hudbu Taylor Swift. Najednou 17-letý teenager, jehož rodiče pocházejí ze Rwandy, vzal nůž a začal vraždit, jak informuje mainstreamový německý deník Frankfurter Allgemeine Zeitung. Tančící děti bodal náhodně a při tomto činu ubodal 8 dětí a 2 dospělé. Včera se konaly vzpomínkové akce a protesty několika stovek lidí. To se stupňovalo a skončilo násilím a nepokoji. Došlo k potyčkám s policií, hořela auta a lítaly dlažební kostky. Odehrávaly se scény jako v občanské válce. Jak to přímo takto popisuje německý mainstreamový deník Bild. V Anglii znovu a znovu dochází k hrozným vraždám, skupinovým znásilněním a výbuchům násilí, což jsou zpravidla činy pachatelů s migračním původem. Policie, úřady a britská média to bagatelizují a mediálně spojují s údajným pravicovým extrémismem. I přesto, že značná část anglické populace je doslova nervózní, a to bez ohledu na sympatie k té či oné politické straně či hnutí.
Pojďme se podívat do Francie, protože Ursula von der Leyenová ještě s bývalou komisařkou Věrou Jourovou to s cenzurou mysleli opravdu smrtelně vážně. A ve Francii vidíme první dopady. Televizní kanál C8 Sivic bude v roce 2025 zcela vypnut. Ve Francii zuří dohled nad médií. Televizní kanály jsou odstavovány od vysílání a nebo pokutovány vysokou pokutou. Levice ve Francii netoleruje názory napravo od nich. Jak uvádí Apollonius, mediální regulátor ve Francii odebral licenci francouzskému vysílání C8 Sivic. V odůvodnění se uvádí, že stanice prý šíří pravicovou propagandu a údajně porušuje zastřešující principy plurality. Odebrání licence se setkalo s ostrou společenskou kritikou. Právě kritici opatření uvedli, že ve Francii je ohrožena svoboda projevu. Zdá se ale, že rozhodnutí má velkou politickou podporu. Napadena byla i mateřská společnost C8, Bolloré Group. Další z televizních kanálů této skupiny, CN News, dostal vysokou pokutu za údajné neposkytnutí vyváženého zpravodajství, neboť se soustředili zejména na témata, jako jsou migrace a údajná změna klimatu. Na tomto příkladě vidíme, že proti kritickým médiím se podnikají kroky napříč všemi státy Evropské unie. Protože po prezidentských volbách ve Venezuele se za vítěze prohlásil socialista a současný úřadující prezident Maduro. V oficiálním oznámeném výsledku však panují masivní pochybnosti. Nyní se Maduro, který vede zemi od roku 2013 v jakési socialistické hrůzovládě, založené na násilí svých nechválně známých oddílů motorkářů, opět prohlásil za vítěze. Na rozdíl od jiných jeho amerických zemí, kde armáda obvykle stojí stranou od socialistických politiků nebo dokonce socialistické vlády, ve Venezuele je armáda přísně na Madurově straně. Podle oficiálních údajů vyhrál venezuelský diktátor Nicolás Maduro volby v zemi s více než 56% hlasů. U moci je bývalý řidič autobusu již 11 let. No ale objevují se stále více hlasy, které hovoří o volebních podvodech. Z toho důvodu opozice Madurovo volební vítězství neuznává a tvrdí, že podle ní zvítězil ze 70% hlasů její kandidát Edmundo González Urrutia. Prozatím si protesty vyžádaly nejméně 11 mrtvých. K přezkoumání výsledku už vyzvalo Caracas 9 zemí Latinské Ameriky. Opozice tvrdí, že může doložit své nezvratné vítězství. Maduro ji však viní ze lži a manipulací, ač je přímo na něj například v USA vypsána odměna 15 milionů dolarů za obchod s narkotiky. Takže můžete se podívat na síť X, ty obrázky a videa jsou jasná. Miliony lidí v ulicích, probíhají tam doslova a dopísmene pouliční válka. Vážení a milí posluchači, já se pro tuto chvíli s vámi na 15 minut rozloučím a v 19.00 hodin budu mít vysílání s panem europoslancem doktorem Ivanem Davidem, takže od 19.00 si toto vysílání určitě nenechte ujít, protože se budu ptát na velmi mnoho otázek a na prognózy do budoucna. Takže pěkný dobrý večer a za 15 minut naslyšenou.